Tomáš Tomeček je český automobilový závodník, jehož kariéra je pevně spojena s klasickou Tatrou, která je poháněná vzduchem chlazeným motorem také tatrovácké výroby. Mnohokrát se účastnil rally Paříž-Dakar, a to i v posádce legendárního Karla Loprajze. Na sportovním vrcholu je ale právě teď, kdy sbírá první místa v maratonské rally Africa Eco Race. Zcela mimořádné je, že závodí v africkém terénu sám, tedy bez navigátora a mechanika. Tomáši, vy jste automobilový závodník, který snad nikdy během své kariéry nesednul do kabiny jiného vozidla, než je Tatra. Máte svou Tatru, která je naprosto klasická, má tatrovácký vzduchem chlazený motor. Kde se vlastně ve vás vzala ta věrnost značce a proč jste zahořel právě k Tatře? No, protože jsem z Moravy a na Moravě je pouze jedna automobilka Tatra. Takže jsem z Přerova po ukončení vysoké školy nastoupil před 30 lety do Tatry. Dal jsem si podmínku tehdy, že chci nastoupit do soutěžního oddělení a od té doby vlastně jsem jen v Tatře. A ještě musím říct na začátku, už na vysoké škole jsem si koupil první auto, jako svoje vůbec, a to byla Tatra 805 Kačena, s kterou jsem už v roce 92 jel na první svoje závody. Byly to závody Evropského poháru Truck Trialu a vlastně už v roce 92 jsem závodil jako s Tatrou. Jako. Koupit si auto a ještě Tatru už na vysoké škole, to se asi v té době, kdy auta ještě nebyla zcela dostupná, nestávalo často. To chtělo velké oběti, zatímco jiní si kupují v tom věku lyže nebo elektrické kytary, tak vy jste si koupil Tatru. Jak jste na to vlastně našetřil, jak jste si tenhle sen už na vysoké škole splnil? No, protože byl jsem součástí i té revoluce a jak jsem byl na svobodňáku v Brně a zvonil jsem poslední zvonění těma klíčema, tak jsem si vlastně uvědomil, že začíná svoboda a že vlastně máme to ve svých rukou. Jo. Takže jsem začal dělat, skládal jsem kola, jo, trochu jsem obchodoval s dílama a začal jsem nějak plnit ten rozpočet. Jo. A jak jsem viděl poprvé v roce 1991 závody Truck Trialu v Boubenicích, tak jsem pak udělal výběrové interní řízení, jestli si koupím 805 nebo V30. S oběma autama jsem se svezl, jo? A ta Kačena vyhrála v tom, že je menší, rychlejší, jo? A v tom terénu je odolnější nebo je opravitelnější, protože jsem měl k dispozici jenom garáž a panenku. A vlastně začal jsem dělat nočního hlídače v autobazaru, takže jsem v noci hlídal a ve dne jsem se učil, abych měl nějaké peníze. Každá koruna byla dobrá, velmi dobře si to pamatuju, jo, a nebylo to jednoduché. A ta Kačena do dneška stojí tady v garáži a je připravená po nějaké práci, kde zase na vyjetí, na nějaký závod třeba. Takže stojí v garáži tady v Tatře, takže při této příležitosti můžeme zmínit, že vlastně v Tatře máte svůj v uvozovkách domeček, svoji vlastní dílnu. Ale ten váš vztah s Tatrou se vyvíjel. Vy jste vlastně byl jednu dobu zaměstnanec a teďka jste v zásadě externí partner. Takže jaký byl vlastně ten vývoj do současného stavu? No, jak jsem říkal, tak vlastně jsem chtěl, jako když jsem měl tu Kačenu, tak jsem chtěl řídit. Jo? Taková prostá, jednoduchá činnost, jako kulatá lopata, jako ten volant. Jo? A když jsem nastoupil do toho továrního týmu v roce 1993, tak vlastně byl jsem jako manažer, jo, jako papír, nebyl jsem jako řidič, protože mám vysokoškolské vzdělání. Nikdo mě za to nechtěl pustit, jo, a nebo ještě Karel Loprajz mi řekl, Tome, tebe já nepustím za volant, nebo ty nemůžeš řídit, protože nejsi známý, nejsi jako hvězda jako já, protože se mu velmi dařilo, samozřejmě, má nejvíc vítězství a tak dále. A on mi vlastně v roce 1998 pomohl k tomu rozhodnutí, že jsem z Tatry odešel a založil jsem si svůj vlastní tým, abych si mohl sedět za tím volantem, abych si mohl splnit ten klukovský sen, co jsem měl. Takže tak se to vyvíjelo a jsou Tatru samozřejmě co jiného než Tatra. Tatru bych neměnil za nic jiného na světě, protože je to nejlepší auto na závodění do terénu, na tu obranu, na to zachraňování a tak dále. A Tatru každému doporučuji, je to jednoduchý. Jako.
Takže v Tatře jste vlastně byl, dá se říci, fyzicky přítomen už od roku 1995? Ne, od roku 1993. Je to 30 let. Letos je to 30 let, co jsem tady nastoupil. Mezi tehdejší dakaristy, mezi ty vlčáky, jo, mezi pana Loprajze, Kahánka, Buchtiara, jo, Sklenovskýho, Kořenýho, všechny to bylo, 6 lidí to bylo. A já jsem, protože jsem měl nějaké znalosti chaby, jak se domluvit, tak jsem byl posazen za tehdejší elektrický psací stroj, začal jsem psát faxy, ani fax jsem neměl k dispozici, totiž nebyl internet, to byla analogová doba na doplnění. Jo. A tak to vlastně kruček po kručku jsem se dostal vlastně k tomu, že jsme začali homologovat nový závodní hasičský vůz, podvozek R75, a začal jsem vyplňovat účast na Paříž-Dakar, Paříž 94, jo. Účastí továrního týmu, jeli dvě Tatry, tehdy Karel Loprajs vyhrál v Paříži, potom jsme se tam na to jeli podívat do toho Paříže. Ono je to na dlouhý povídání, jo? A dospělo to k tomu, že v roce 95 jsem byl vlastně panem generálním ředitelem, tehdejším panem Benedou, jako posazen jako navigátor Karlu Loprajsovi a panu Stachurovi, a jel jsem tam poprvé na ten Dakar s ním a my jsme to vyhráli poprvé, to bylo krásný, úplně z říže snů, pohádkový. A v roce 96 jsme byli druzí, zase jsem tam jel, a v 98 jsem naposledy jel za tovární tým. Prostě a jako pak jsem v 98 odešel na neplacený volno. Mimo jiné jsem asi na tým neplaceným volnu stále, jo. A vlastně ten tým náš funguje, nebo ten můj tým funguje jakž takž, ale je to díky tomu, a to bych velmi rád zdůraznil, že mám za sebou podporu pana majitelů, pana Michala Strneda, Jaroslava Strneda i pana Matery. Jo. Náš tým se jmenuje Promet Čechoslovák Group Team a vrátili jsme se letos, nebo loni jsme se vrátili z Africa Eco Race, kde jsem vlastně jako solista, jo, pomlčka Narcis, pomlčka na Tatře, na jednoduché Tatře, vyhrál tu kategorii kamionu jako asi jediný na světě. Díky tomu hlavně, že mám k dispozici tu úžasnou oranžovou Tatru, která je tady vidět, jo, mechanickou, jednoduchou, prostou, jo, kde prostě funguje selský rozum, a kde jedna jsou dvě, kde když třeba nemáte kladivo nebo majzlo, tak to neopravíte, jo. A hlavně když je olej v těch nápravách a když je tam správná nafta, tak dojede, jo. Je to takový to retro, jo. To z roku prostě raz, dva, dejme tomu, ale funkční, jo, plně funkční retro, takže tady to auto zastaví zřejmě jenom nějaká mechanická porucha nebo dejme tomu havárie, co se mi taky bohužel povedlo, ale každému tady to auto, jednoduchý prostě auto doporučuji, jenže předpisy to jako Evropské unie to neumožňují, protože máme nějaké limity, že jo? A je to jakoby archaický auto, ale i přesto za tím stojím, protože je to v tom náš produkt, je to prostě náš motor, jo? Náš převod, náš podvozek, naše kabina a tak dále. A ta přidaná hodnota té práce naší těch rukou, tady těch dělníků, co tady sedí nedaleko, zůstává tady v Česku, jo? A já jsem strašně a vážím si toho, že vlastně můžu s tímto produktem českých rukou, českých dělníků jezdit, a když se povede někde nějaký výsledek, nějaká pěkná propagace, tak je to nejlepší, co je v podstatě. Jak máte prostě asi, já nevím, životní hodnoty, jo? Milujete svoji ženu, milujete svoje děti, jo? Tak já ještě mám k tomu, že miluji svoji práci. Jo? A když je to ta práce českých rukou, tak a můžu tu českou značku někde teďka, protože je to z mého pohledu, nevím, si to řeknu správně, poslední česká automobilka a jediná česká automobilka s tou obrovskou historií, jak jste teďka před chvilkou řekl, že vlastně je to svědek celé české průmyslové historie. A navíc, omlouvám se, že vám skáču do řeči, vlastně možná jediná automobilka, která na jednom místě vyrábí celé vozidlo. Podvozek, ano. Motor i kabinu. Jo. A to je určitě jako ekonomický zázrak, jo? Protože mi to vysvětlují ekonomové, že to se neděje normálně. Ale takže mně to připadá hezky, že tady toto můžu dělat. No. A jsem velmi šťastný, jako malý blecha. Šťastný jako blecha, to vystřihnete, to je dobrý. No. Vraťme se k tomu závodění. Tak vy jste vlastně v tom týmu poznal roli navigátora i řidiče. A jako navigátor po boku Karla Loprajze měl jste nějaký výrazný vliv na ty úspěchy v těch závodech, kde jste s ním seděl v kabině, nebo jaká je vlastně ta dělba práce a role navigátora vůči řidičovi? No, to už je jako z mého pohledu retro, jo, to jako ten navigátor tam. Jo. Vím, že se to dá i bez toho navigátoru, tím pádem je to lehčí to auto, jo. A když jsem tam seděl s tím Karlem Loprajzem a s Radkem Stachurou v kabině, tak jsem seděl na kraji, jo.
Viděl jsem něco na, jako ven, nebyly tehdy GPSka vůbec, jo? Nebyly jako ty elektronické supporty, co jsou teďka vůbec, jo? Bylo to analogová doba, opakuji. A nejhorší teda bylo získat důvěru od úžasného, jo, Karlo Praise, který měl v tu dobu dvě vítězství. Jo. Vyhrál v roce 1988 poprvé, v roce 1994 a já jsem v roce 1995 s ním měl jako na další misi do Dakaru a on to vyhrál po třetí. No, ale na té misi, na té třetí misi, na té vítězné misi, prostě bylo problém, aby když řeknu doleva, tak je doleva. A třeba ty stopy šly rovně. A já jsem už několikrát říkal, že Karel byl především stopař, jo, a kde šly stopy, tak jel on. Jo. A já jsem si ověřoval vlastně, že ty stopy najednou nešly špatně a měli jsme je doleva, my jsme si to trochu nakrátili, protože ten hráč se to ještě dalo. Ale ten problém, jakože, aby odbočil někde mimo a začal dělat svoji trasu, jo, to byl velký problém. A pak bylo to hezky taková ta odměna za to, že jsme opravdu tou naší stopou dojeli na tu původní trasu, na tu správnou trasu a dokonce jsme byli v té etapě nejrychlejší. Jo. A potom teprve ta posádka, protože o generaci starší než já, já jsem prostě o generaci mladší než tady tito pánové, mě teprve snad začali trošku brát, no, takže to bylo asi nejtěžší. No a tady se dostáváme k tomu vašemu cíli nebo stylu nebo závodnické cestě, kterou jdete. A to je trochu neobvyklá, protože vlastně jste se propracoval k tomu, že absolvujte maratonské závody sám, to znamená, jedete hodiny a hodiny v kabině bez automechanika, bez navigátora. Proč jste se vydal na tuhle dráhu osamělého vlka? Proč jste se vlastně stal ekvivalentem jednotlivce v kategorii motocyklů nebo bugin? No právě proto. S trakem. Pán bude zaplatit za to, že to můžu dělat, jo? Protože právě proto, protože my si myslíme, že máme tady kabinu, máme tam prostě, dá se tam posadit tři lidi, jo? Že to je strašně těžký, jo? Ale my na ně za tady ty lidi zapomínáme, na to motorkáře, na to kvada, co jede úplně sám, jo? A neřešíme to. Maratonec, když jsou to maratony, taky běží sám za sebe, jo? Tak mi to připadalo už v roce 95, že jsme vlastně v luxusu, jo? Mm-hmm. A protože se mi na té činnosti líbí to, že se člověk jako vyzkouší, jako co vydrží, jo? Že jako fyzicky i psychicky, tak jsem už tehdy si říkal, jestli to někdy půjde, že bych si to rád vyzkoušel jako ten motorkář. Jo? A naštěstí zase se to tak podařilo po těch x letech, že jsem si opravdu v roce 18 do toho mohl sednout sám. Jo? A 18, 19, 20, jo? 22 jsem vlastně jel sám. Jo? A neměnil bych, jo. A zase musím říct ještě i to B, že je to díky tomu, že používám staré, jednoduché systémy na té Tatře, které jsou pro jedno, je to jako jedno chlapovky, jo, že sám vyměním kolo, sám si něco opravím, jo. Není to potřeba k tomu mít někoho jiného, jo. Ani ten jeřáb k tomu není potřeba, takže vlastně navazuju na to, jakoby na tu starou podstatu toho, z mýho pohledu na to závodění tady těch maratonů, že má to být co nejjednodušší vůz, jo, který potřebuje co nejméně servisu, jo, a co nejdál dojede. Jo, a ještě k tomu co nejrychleji. Jo. Takže se snažím používat tu svoji hlavu, jo, ale je to člověk se pořád učí, jo, je to diskutabilní, jak je ta hlava chytrá nebo jako prázdná. Jo. A ta Tatra, nebo každý závod mi připraví nějaký novou zkoušku, novou výzvu, no a hlavně mě taky trošku nebaví už ta naše dokonalost, jo, ta přemíra toho všeho, jo, ta přemíra toho konzumu, jo, co kolem nás je, to je toho hojností, jo, že trochu nedostatku nás trošku možná posune dál, jo, trošku jezdit bez té navigace, když to řeknu, bez té klimošky, jo, bez toho automatu, zase člověk se přizpůsobí a už jsem padesátník, tak se snažím jako trošku se taky udržovat, člověk tady samozřejmě nebude na furt, jo, ale když má možnost a máme tu hojnost a máme tu svobodu a jsme tak bohatí, tak si to rád vyzkouším zase sám, protože je to nová výzva, jo, zase něco jiného a hlavně myslím si, že taky viditelný Vysen Tomeček nebo Vysla Tatra, jo. Naopak, Vysla Tatra nebo Vysla tento meček, jo? Protože samozřejmě už těch závodů je jenom to ego, to je důležité. Jako. Takže vám nechybí, že v kabině není parťák, ne, se kterým vůbec, si můžete vůbec povídat vtipné historie? Já jsem mlčenlivý introvert, jo? A ani nemám takovou slovní zásobu velkou, takže já jsem radši sám klidu tam. A když něco zničím, tak si to zničím sám a sám sobě před zrcadlem si můžu říct, že jsem popletá třeba. To závodění je krásné, já jsem to zažil mnohokrát, že člověk vyleze na kabinu a teď dostane to šampáno velký, jo? A vystříká ho tam, jo?
Je to prostě minuta, dvě minuty radosti, ale x, dejme tomu milionu investice, nebo dva roky starosti, jo? Nebo to je prostě jako to zaujení je třešnička na dortu. Jo? Daleko důležitější, aby ta fabrika fungovala. Jo? A když můžu být vlastně součástí, jako že se cítím součástí tady poslední české automobilky, tak jsem si to velmi vážím a jako s pokorou to jako velmi oceňuji.